Vítejte u druhého pořadu Game Over. Dneska to tu moderuju já a zase já. Game Over právě začíná. Epigon uvádí herní pořad pro každého. Takže jsme tady opět po týdnu s novinkama, recenzema a spoustu informacema, ale v jiném sestavení. A to vám doufám nevadí, třeba to bude ještě lepší a teď už jsou tady ty novinky. Oznámení Star Trek Bridge Crew bylo jedním z překvapení loňské E3. Nicméně i teď, necelé dva měsíce do vydání, platí, že půjde o hru cílenou spíše na skalní fanoušky starších seriálů, než o příznivce akční jízdy ze stáje pánů Abramse a Lina. Akci si tu také užijete, nicméně celé to bude stát hlavně na komunikaci a koordinaci aktivit s ostatními hráči. Star Trek Bridge Crew můžete hrát i sami v roli osamělého kapitána a když bude potřeba udělat něco se štíty, vyskočí vám příslušné menu, kde si potřebný úkon sami naklikáte. Ubisoftu ale cílí především na celé party nadšených trekkies, headsety pro virtuální realitu a s ochotou po sobě štěkat rozkazy. Namísto klasické akce tu totiž budete všechno ovládat jen z můstku Enterprise nebo Aegis a pokud se ujmete role kapitána, bude komunikace vaší primární zbraní. Členové vaší posádky totiž například cílemi se nevidí a je tak na vás, abyste jim všechno pořádně vysvětlili a chtěli po nich takové činy, které vás dostanou blíž k cíli. Během soubojů bude hra poněkud hektičtější a v takových chvílích leží ta největší odpovědnost na kapitánovi. Jen on má přehled o všem a jen on může všechny členy posádky a pod ně spadající části lodě řádně zorganizovat. Vaši kolegové už sice vidí, jak jsou na tom štíty a životy, kde přesně ve vesmíru se nacházíte, ale rozkazy kapitána jsou tu klíčové. Zatímco se oči části hráčské základny Call of Duty upírají k blížícímu se oznámení nového dílu, jiná část hráčů očekává další přísun DLC do loňského dílu. Call of Duty Infinite Warfare si teď žije spokojeným životem hry po vydání, kdy se postupně rozšiřuje o různá DLC a nadcházející Continuum je jedním z nich. Vedle 4 multiplayerových map přidá také další divokou variaci na zombíky. Nemrtví vás v novém dobrodružství zavedou do diskotékového New Yorku 70. let minulého století, respektive vás tam ve formě 4 protagonistů zatáhne režisér Willard Wyler. Ten v New Yorku natáčí hororový film a vy budete v kůži jednoho z hrdinů jeho součástí. V kooperativním Shaolin Shuffle, jak se zdejší zombie kooperace jmenuje, narazíte na nové typy zombíků a hlavně 4 bojové styly kung fu, každý se svými vlastními bojovými pohyby. Ty už vám patřičně ukáže přiložený trailer, který se stylizací s něčím nepáře a jde do toho naplno. Ostatně co jiného už od Infinity Warfare čeká, takže jsme nedávno dostali Kevina Smitha. DLC Continuum je samozřejmě součástí Season Passu a dočkáte se ho nejdříve na PlayStation 4, a to už 18. dubna. O něco později pak vyjde na PC a Xbox One. Další ze série videí, které se věnují různým stránkám akční sci-fi Prey, si bere na paškal různorodou výbavu, již na své cestě stanicí Talos využijete. V první řadě je to Transcribe, což je takový hodně vylepšený tablet, který se ve hře představuje to, co obvykle najdete pod tlačítkem menu, tedy seznam úkolů, mapu, vaše neuromody a inventář. Nic moc vzrušujícího, ale začínáme zlehka. Asi nejlépe vypadá Reclair Charge, což je de facto granát, který slouží k recyklaci hmoty. Rádius exploze je 6 metrů a vše, co v něm chycené je, se prostě rozloží. A to během moc hezkého vizuálního efektu. Tedy, pokud nejste objekt chycený v oné explozi, pak je váš pohled na estetiku ani poněkud dezintegrovaný. Další granát je méně agresivní. Pouze dokáže emzáky Tihony hypnotizovat, abyste je následovně mohli agresivně rozstřílet, případně znehybnit glue cannonem a následně agresivně rozstřílet či rozkopat. Ve spojení se speciálními schopnostmi budete mít spoustu prostoru pro svou destruktivní kreativitu. Prej vychází 5. dubna na PC, PS4 a Xbox One.
To byly novinky a teď jsou na řadě recenze. První recenzovaná hra je Horizon Zero Dawn. Míro? Ano. Líbí se ti, nelíbí, zahrál bys, jsi nezahrál? No tak, je to novinka, že jo, určitě bych to zkusil, ale jelikož je to jenom konzolová hra, tak nevím, nevím. Protože já rád konzole nemám. Dobrý, a kdyby to bylo teda na počítači? No tak bych to hned koupil, samozřejmě koupil a hned bych to hrál. Výborně. Tady je recenze. Aloy by si mohla s leckterými kinematografickými ikonami podat ruku. Monomythos, tedy tradiční hrdinský příběh, zavedal ve Star Wars, v Avatarovi a svoji léty prověřenou roli perfektně zahraje i v Horizon Zero Dawn. Vývojáři z Guerrilla Games předkládají typickou cestu hrdinky, kdy jsme svědky přírodu šikanovaného vyvrhele společnosti v osobnost, o které budou zdejší kmeny pět přesně po další generace. Zatímco Rey cestuje po planetách, Aloy prozkoumává jediný, byť velký svět. Zemi, která si prošla apokalypsou a začala na novo. Ovšem vyhráno ještě ani planeta, ani lidstvo nemají. Civilizační restart neproběhl bez problémů a na místo futuristické společnosti narazíte na kmenové struktury a sociální systém založený na principu lovců a sběračů, králů a poddaných, bohů a mýtů. Struktury plné archaických pravidel, izolované a zároveň propletené jako rudé vlasy hlavní hrdinky. Příběh Horizon Zero Dawn je jednou z nejsilnějších stránek hry a tak si dovolím z něj nic neprozrazovat. Na herní poměry má nebývalou hlavu a patu, dobré tempo a především silný závěr. Ten mnoho nezodpovězených otázek nenechá a vše důkladně, uspokojivě a smyslplně uzavře. Příběh zde rozhodně není do počtu k hlavnímu lákadlu, kterým je lov robosaurů v otevřeném světě. Horizon funguje na třech příběhových rovinách a důraz kladu na slovo funguje. Je nesmírně osvěžující sledovat cestu postavy, kterou pohání touha po odpovědích na osobní skoro až intimní problémy. Na ty se časem navrší i společenská rovina a ještě jedna další, již si nechám pro sebe. Ani jedna z nich by ale nemohla fungovat, kdyby Aloy nebyla uvěřitelná. Scénáristé, animátoři a dabérka ji naštěstí stvárnili velmi plasticky. Budete ji fandit podobně jako všem na začátku zmíněným hrdinům. Ať už jde o vztek, niterné zklamání, soucit, zradu, nadšení nebo naději. Všechny emoce Aloy uvěříte beze zbytku. Jednotlivé moduly a klíčové informace k nim mám odhalý fokus a zatímco na začátku hry na tom nebude tolik záležet, postupem času se taktizování nevyhnete. Některé pozdější nepřátelé vám mohou zabrat i několik minut. Práce a desítky šípů, případně kombinace šípů, pastí, plížení a vašeho věného kopí. Obzvláště intenzivní souboje jsou pak s těmi největšími monstry nebo s roboty pohybujícími se ve smečkách. Každý souboj nemusí být nutně o rychlé akci, preciznosti přimíření a častých úskocích. Hra vám dává dostatečné množství prostoru a dostatečně pestré nepřátelé na to, abyste se jednou vyřádili akčně, zatímco jindy opatrně našlapovali křovím a lovili nebohé roboty či bandity potichu. Hratelnost si tak měníte, jak tím, zda ke střetu přistupujete přímočaře nebo plíživě, tak i volbou jednotlivých šípů u různých luků a jejich cílením na různé části těla. Například Stalker se umí zneviditelnit a má ve zvyku klást po svém okolí miny. Pokud se vám podaří mu z těla vytrhnout Steel Generator, budete stát sice proti extrémně naštvanému robotovi, nicméně alespoň ho uvidíte. Víc hlav, víc ví a s kovovým pomocníkem po boku se vám tak vždy bude bojovat lépe. Nic z toho ale není vyloženě nutné a tak je čistě na vás, jak jednoduché co do obtížnosti nebo jednoduché co do mechanik si chcete souboje udělat. Jen u soubojů s bandity zamrzí možnost zapískat, na co slyší vždy jen jeden nebožák. Postupně tak můžete podobně jako v Mafii Trojce přivolávat jednoho za druhým a střoví a likvidovat. Naštěstí vám to projde jen někdy a jen u lidí. Roboti na písknutí taky slyší, ale jednou ranou zabije ten pár typů nepřátel. Horizon Zero Dawn je mnohem víc než jen hra v otevřeném světě. Cynicky se na ní takhle dívat můžete, ovšem pak budete záměrně opomínat fakt, že Horizon se dost výrazně liší od mnohých opakujících se sérií, které občas zaměňují kvantitu za kvalitu. Guerrilla Games zde sice nevymysleli nic revolučního, ale podobně jako třeba Zaklínač 3 nebo Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain dokázali posunout laťku žánru o kus dál způsobem, jaký asi čekal málo kdo. Horizon je jednoduše příliš dobrá na to, abyste si nechali proklouznout mezi prsty. Už na základní úrovni toho nabízí víc a tam, kde se jiné hry zadýchávají, přichází Aloy do sprintu. A já vedle ní i po 50 hodinách hraní, které jsem potřeboval k dokončení příběhu, poběžím s chutí ještě kousek dál. Hra od nás dostala plný počet bodů. Take my hand. Tohle byla recenze na Horizon Zero Dawn.
Docela pěkná hra. Teď je tu další. No. Chtěl bys někdy být operátorem 911, policie nebo takhle? Dřív jsem jako chtěl být třeba CJ, ale teď už asi ne. No. Hra 911, operátor. Koupíš si ji, vyzkoušíš? Určitě, jako vypadá to zajímavě. Ten obrázek samozřejmě. To už je takový lákadlo. Obrázek je samozřejmě pěkný. Přesně. Tady je recenze. Do you have any injuries? Yes, my friend is injured. Dobrý den, dala bych si pizzu s feferonkama. Ozve se z telefonu. Tohle je 911, nedělejte si z nás legraci, odvětí operátor a zavěsí. Něco podobného se určitě stát může, ale jak by vám bylo, kdybyste byli na místě operátora, který právě zavěsil partnerem ohrožované ženě, která nemohla mluvit jinak než v heslech, aby nezbudila podezření? Asi dost hrozně. Zvlášť, když situace ze hry 911 Operator vychází ze skutečné události, která ale naštěstí dopadla lépe než můj první hovor ve hře. A takových je víc. Nejrůznější současné simulátory, ať jsou sebelepší, mají stále punc klasických her. Málo kdy staví hráče skutečné do role postavy, jejíž rozhodnutí ve zlomku vteřiny může stát život někoho jiného. Pravda, stále je tu jistá míra odosobnění, způsobená pohodlným usazením před monitorem, ale stejně. V 911 Operator se ujímáte operátora nouzové linky, který je zodpovědný nejen za klasické odbavování příchozích hovorů, ale za neustále navigování jednotek hasičů, policistů a záchranářů na předem určená místa v některých z nepřeberného počtu měst na zemi. I když zní tento princip jednoduše, opak je pravdou. Neznalost daného města a jeho dopravy, rozložení nemocnic nebo policijních stanic a špatný odhad situace vás ve hře sice stojí jen zápornou karmu, která brání dalšímu průchodu hrou. Zároveň se ale nelze při hraní ubránit pocitu, že jde skutečně o vážné nehody, na které jste se nestačili reagovat. Je třeba hloupost posílat v polní nemocnici odklidit spadlý strom navzdory tomu, že standardní jednotka hasičů, pro kterou je zásah jako stvoření, není momentálně k dispozici. Hra má totiž ve zvyku podobné kroky trestat a následně vyvolat událost, při níž by se podobné vozítko hodilo. Podobně nemoudré je také posílat na ozbrojené přepadení policejní hlídku na kole. Každé drobné rozhodnutí může ovlivnit výsledek na dané mapě. Aby se člověk dokázal vyhnout zbytečným chybám, chce to nějaký čas a odehrát a vyzkoušet si všechny drobné prvky, které hra nabízí a na které třeba dávat pozor. Příkladem za všechny je třeba průběžné navštěvování stanic a vyprazňování vozidel, ve kterých s sebou jinak neustále vozíte zraněné a zadržené jedince. Občas si třeba sanitka najde cestu do nemocnice sama, jindy jen čeká na další pokyn stejně jako policejní Anton. 911 Operator je netradiční a velice dobře zvládnutelná hra, která se chlubí propracovaným systémem, do kterého vrhne hráče bez špetky minulosti a donutí ho zapotit se při zachraňování virtuálních kuťátek a životů lidí v těch nejhorších možných situacích. Jednotlivé události se chtě nechtě opakují, ale protože prostředí je pokaždé jiné, vůbec to nevadí. Navíc se dá očekávat, že tvůrci hru ukoření něčím novým skrze DLC. Takže jste připraveni zachraňovat životy a zjistit, jak je práce operátora na tísnivé lince složitá a namáhavá? Hra od nás dostává 9 bodů. Tímhle nám skončily recenze. No, a teď už asi nezbývá jenom, než se rozloučit. Jistě, doufáme, že se vám hovor samozřejmě líbil. Tak. Určitě ho ohodnoťte lajkem, tedy palcem nahoru. Přesně tak. Jako ne, že bychom ho vyžadovali, pokud se vám to nelíbí, samozřejmě ho dávat nemusíte. No a my se těšíme asi zase za týden. Uvidíme se. Čus.